Trenére, na odvetné utkání konferenční ligy dorazil do Litvy náš tým ve středu popolední. Jaká byla cesta a jaká je před zítřejším utkáním nálada? No tak cesta probíhala výborně. Byl to krátký let, pak přesun samozřejmě na hotel a dneska už se musíme přichystat na předzápasovém tréninku v místě utkání na zítřejší velmi těžký utkání, protože si myslím, že ta odveta bude velmi, velmi těžká, především protože se hraje na Umělce ve venkovním prostředí a musím to zvládnout. Trenére, zmiňuješ tu Umělku, máte k ní trošičku respekt? Umělka pro nás nějakým způsobem asi problém bude, ale myslím, že jsme schopni to zvládnout, protože setkáváme se s ní celou zimní přípravu a myslím, že tady ta Umělka, která tady je, není vůbec špatná. Samozřejmě ten míč se tam chová malinko jinak, ale myslím, že kluci to budou schopni zvládnout. Ze zdravotních důvodů v Mladé Boleslavi zůstali Javo, Kozel, Fila, Kadlec, Matějovský, Žitný. Máte už jasno, jestli dostanou větší prostor v tom zítřejším utkání zase mladíci v čele s Burianem, respektive je jasno o sestavě? Tak o sestavě už nějakým způsobem jasno máme, logicky, takže nechám fanoušky v překvapení toho, v jaký sestavě nastoupím do zítřejšího zápasu, ale rozhodně, když se tam ti mladí hráči nedostanou do úvodu utkání, tak se tam budou dostat v průběhu utkání, protože prokazují každý trénink a i každý zápasy, kde dostali šanci, že jsou velkým příslibem do budoucnosti. Mluvíš o překvapení pro fanoušky, tak já nevím, jestli je překvapení, že se sem zítra na nás chystá autobusový zájezd, co tomu říkáš? Skvělý, já jen doufám, že dojedou v pořádku, přeji jim tuhle cestou, šťastnou cestu a chtěl bych, aby nás zítra pozbuzovali a aby jsme jim převedli dobrý výkon se šťastným koncem. Zpátky k fotbalu, Trans Invest o víkendu nehrál, my máme za sebou velice povedené ligové utkání. Soupeře máte i tak nastudovaného, jak zítřejší utkání vidíte? No, nastudovaného máme, na druhou stranu pořád jsme v takových jako otaznicích, v jakém rozestavení nastoupí a s jakýma hráči, protože si myslíme, že to bude malinko jinak, než hráli u nás, takže uvidíme sami, ale na druhou stranu se spíš chceme připravit my sami na to, aby jsme tady ten zápas zvládli a úplně ne tak do detailu rozebírali soupeře. Vasile, Mladá Boleslav zítra hraje odvetu předkola konferenční ligy. Jak je důležité rychle přepnout, i když po úspěšném ligovém utkání, na to zítřejší zápas? Tak samozřejmě musíme být koncentrovaní od první minuty a vůbec soupeře nepodcenit, protože hrajeme na Umělce trochu jiný povrch než na domácí půdě, ale myslím si, že jsme dobře připraveni na to, aby jsme ten zápas zvládli. Dneska cesta, nehrozí nějaká únava, nebo kolik času jste museli věnovat regeneraci? Tak nemyslím si, že by to mělo dát nějakou velkou roli. Myslím si, že jsme dostateční profíci na to, aby jsme zvládli dobře zregenerovat na zítřejší zápas. A toho času je docela dost na odpočinek, takže si myslím, že budeme dobře připraveni. Je po tréninku, musíme se pomaličku seznamovat s Umělkou. Jaká tady v Litvě? Umělka není špatná, docela mě překvapila, čekal jsem ji trošku horší, takže jsem docela milé překvapený, že ta Umělka je docela dobrá. Škoda, že to nebude pokropený na zítřejšek, ale musíme se s tím poradit. Když se vrátíme zpátky k fotbalu, který nás zítra čeká, asi nás trošičku mrzí, že jsme soupeři na domácí půdě nevstřelili víc branek. Jaký očekáváš zápas? Může to být třeba i naše výhoda, že soupeř to víc otevře a my můžeme využít breakových příležitostí? Tak určitě, soupeř není vůbec špatný, myslím si, že to bude těžký zápas a soupeř do toho bude od začátku šlapat a myslím si, že bude na nás, jak se k tomu postavíme a určitě ty kontry si myslím, že bude hrát v náš prospěch, protože na to máme trochu typologii. Takže vedeme 2-0, ale pořád od začátku hrajeme 0-0, chceme ten zápas vládnout a vyhrát hlavně a vůbec nespolíhat na to, jestli hrajeme 0 nebo ne, ale chceme vyhrát. Vím, že si teď trošičku naběhnu, ale už vás trenér seznámil s taktikou, se sestavou, s rozestavením. Určitě nás seznámil trošku s tím, ale nebudu říkat.